Jak vznikl vlastně ten Pinky Protein? Pinky Protein má svůj příběh a to vlastně za ním stojím já. Já jsem vlastně onemocněla rakovinou a jako každá žena řeší spoustu jakoby věcí, co jsou jakoby vizáž. Ale samozřejmě koruna hlavě jsou vlasy. Mě ta nemoc nedostala natolik, jako že bych prostě řešila, tyjo, co bude dál. Ale prostě, wow, já nebudu mít vlasy. Já tomu asi, rozumím. Asi jako rozumím. Každá žena. Já tomu rozumím. Tak ty máš nádherný vlasy. Děkuju. Já bych právě, jako upřímně řečeno, přemýšlím nad tím, že kdyby se mi něco takového stalo, tak pro mě budou hrozný ty vlasy. Jo, ale jako dá se to. Dá se to zvládnout. Plně v pohodě, protože vlastně uvidíš nějakou jinou krásu v sobě. Takže začala jsem přemýšlet jako co s tím, protože kolagenu bylo strašně moc jako opravdu na trhu. A říkala jsem si, že musím něco vymyslet, jakoby nadupat to totálně vitaminem, aby prostě ty vlasy začaly strašně rychle růst. Takže takhle vznikl vlastně kolagen Pinky Protein. A to je